Hořovicích mezi Prahou a Plzní je rodinný dům na prodej, který osloví milovníky přírody, klidu a dostupnosti úplně všeho. Stojí na pozemku o velikosti 601 metrů čtverečných a jedná se o dvoupatrovou poctivou cihlovou stavbu z 90. let. Dům je rozdělen na 2 patra, která jsou dispozičně úplně stejná, jde vlastně o 2 byty 3+1, včetně kuchyně a koupelny. Mohou tu tedy v klidu bydlet 2 rodiny. Na to je připravena i dvougaráž a senzační zahrada s altánem a terasou. Když jsme tuto videoprohlídku natáčeli, zaujalo nás, o jak klidnou čtvrť se jedná. Dům je ve slepé ulici a neprojede tudy za celý den téměř nic. Vše podtrhuje blízkost lesa, který je kousek nad domem, a úžasný výhled do kraje přímo z domu. Odtud je vidět dokonce i hrad Točník. V lesoparku kousek od domu jsou dětská hřiště a venkovní posilovna. V dochozí vzdálenosti je základní a mateřská škola, autobusem se dopravíte do Prahy a vlakem nejen do hlavního města, ale i na Plzeň a Cheb. Autem dojedete do Prahy za 25 minut, díky blízkosti nájezdu na dálnici D5. V Hořovicích nakoupíte vše, od potravin po drogérii a domácí potřeby. Většinu věcí si obstaráte pěšky a cestou budete mít krásný barokní zámek Hořovice, kam můžete vyrazit do parku. V Hořovicích je také jedna z nejmodernějších nemocnic v České republice. Pořiďte si dům nedaleko Brdských hřebenů, na hranici přírody a výhod města. Kontaktujte realitní makléřku Jitku Liškovou a přijďte se na dům podívat osobně. Domov. Specialisté na Berounsko.